Gratulace Slávii. Doufám, že to zvládnou i v úterý, ale to už nebude náš problém. Co se týče toho utkání, pro týmy mimo ty první čtyřky, pokud chtějí uspět s týmem jako je Slávie, tak musí být precizní v defenzivě a z 2-3 golových příležitostí nějakou proměnit. Nám se dneska nepovedlo ani jedno, přestože ten výkon byl svým způsobem snaživý a nebyl špatný. Z taktického pohledu musím říct, že to kluci odmakali, plnili dobře ty věci, nepouštěli jsme Slávy až do takových věcí, jako měli proti Opavě a Karviny, ale samozřejmě bez ty vstřelené branky a s tou chybou v defenzivě je to složitý, proto to vítězství Slávy je zasloužené. Tak zlobit, víte, já v tomhle, já to tady opakuju, pro mě ty chyby jsou stejné, když tam někdo běžíme v 94. netrefíme branku, nebo to nemyslím jenom dnešní utkání, jiný. Ty chyby v defenzivě a ofenzivě se většinou sčítají, bylo by nespravedlivý pranýřovat hráče jenom za to, že ten gol dostaneme, je potřeba si i podívat, proč jsme ho nedali, ale samozřejmě chyba to byla, je to škoda, to je šeda. Šeda odchytal dobrý utkání v Karvině a dneska na to mohl navázat, ale říkám, takovýhle zápasy rozhodou chyby o jediné a on u té jedné chyby byl, bohužel. Přesně tak, no, když se bavíme o Šedovi, tak se musíme bavit i o Timotym. Odehrál výborný utkání, maká, pracuje nahoru dolů, ale tam mohl být slavný, není. O tom nechci ani slyšet v kabině nějaký psychice. Nezvládli, jediný utkání, které jsme nezvládli, je 40 minut, nějakých 30 minut ve Zlíně. V Karvině to bylo v pořádku, i když jsme tam dostali 3 góly a dneska to utkání jsme nezvládli, protože naopak u těchto utkání musíte mít ty výkony musí být maximálně hraniční a musíte mít štěstí, a to jsme neměli. Takže aby se hráči dostávali pod nějaký tlak, vidíte průměr věkový toho mužstva, třeba některé výkony jdou nahoru těch hráčů a je potřeba je samozřejmě sklidnit, protože to neznamená, že se tady budeme chlácholit, že jsme odehrali nějaké dobré utkání a prohráli, to v žádném případě ne, ale že by na nás padala nějaká skepse, to vůbec. Ano, mám pocit, že ta složka byla i předtím nějakým způsobem kvalitní, ale vždycky jsme měli 20-minutový výpadek. Když se podíváte, v jakým časovém rozmezí jsme dostávali ty branky, tak to bylo až úsměvné někdy. Dneska jako jsme působili docela kompaktně a opakuju, ty defenzivní hráči dneska podali dobrý výkon, s nimi jsem spokojený. No, nesmíme si to připustit, my jsme si trošku i slíbili, že doma s toho uděláme tvrz, ty první dvě utkání jsme to nepotvrdili, ale jak se říkal, oni byli specificky, jak s toho Olomouci, tak dnešní utkání bylo těžký. Uděláme všechno už v tom nejbližším kole, aby jsme tohle napravili, takováhle povězarma nemůže, byl by to průšvih. Navíc já musím říct, že cítím i trošku pozitivní reakci, co se týče hry ze strany fanoušků, ani dneska nebyli úplně nespokojení, ale samozřejmě domácí fanoušci chtějí vidět vítězství, to je jasný.